Hello, we are in the streets of Bangkok. It is very confusing and there is meat on the stick. Re! Tardace! Re! Tardace! Teď všichni! Čuráků! Ne, pejšku, ne. Tam ne. Už zase nám neodemyká auto, takže David ho právě krade. 2 na 1. Oj, 2 na 1. To je Jara Cimrman, ležící spící. Krásný. Ty pičo, tam je had jak svině. To Honzovi hodil, on to... Tady právě napadla Klada. Tady zavírají zlobivé opičky. Tam. Tohle tam došlo k útoku opic. Já jsem to viděl. Jo, on tady rozstříkuje úplně všude. V tom značně smrdí. Ale jako hodně. Myslíš dát ano. do řitě, Davide? Chci. Já myslím, že obecně jsou vědci lepší ve skalhat. To si dal vepřové, ale chutná mu jako pečená husa. Ale má pěkný výhled. Fajn. Ale kámo, to A vajíčko tam něco není, teče vzadu. vajíčko není přece... Si ho dejme, vem si ho, popni ho prostě. Prostě ho vem a sežer ho. Jo, tady nechci. On to nechce vajíčko. Jak je to možná? Honzo, víš, co je tady? Ricefield. Vítej v rýžových polích. Welcome to the rice fields, motherfucker! Já jsem vítám v rýžových polích. Oni jsou tady. Mě spíš konsternujou ty kukuřičné kopce. Kukuřičné kopce ti vadí, jo? Oni mi úplně nevadí, ale... Oni jsou všude, aj za tebou. Oni tady mají kukuřičné rybníky, kukuřičné pole, lesy. Je Všechno. to jako kukuřičná země. Je no. Oni se prostě inspirovali z spokojených státech amerických. Spokojené státy americké? Já točím na GoPro. Tak dorazili jsme k vodopádu. Uvidíme, jaký bude. Cože Honzo, líbí se ti tento vodopád? To je Island level vodopád, vole. No, to bych úplně netvrdil, ale pěkný. Tam já jsem stál na Islandu vedle tebe u toho vodopádu a tenhle je lepší. Tohle teče tak rychle, jo? Tahle teče správně rychle, ten vole na Islandu tek až podezřele moc rychle. Už zase nám neodemyká auto, takže David ho právě krade. Ano. Výborné. To kvalitní vůz. Honda. A po značném straglu našeho milého auta. Naše auto to naprosto zvládalo. Naše auto to zvládalo. Nevím, jak moc se zahřáte. No, dobrý. Jenom maličko. Dobrý. Jsme se dostali na vrchol Doi Intanon.
tady nejvyšší vrchol Thajska. Do výšce přes 2,5 kilometru. Auto je stále hnědé. Podívejme se, jak se bude kouřit. Auta. Honza demonstruje kouření z auta. Zde, Auto vypadá funkční. zde já pociťuji teplo. Já pociťuji značný... Zde je teplo, zde je taky teplo. Tady je všude teplo. Ano, nejvyšší bod v Thajsku. 2565. Výborné. Hurá! Hurá! Nevíme. Kamo, on je ještě výš, kamo, my ještě nejsme nejvýš. Nejsme. Musíme ještě dál. To je vrcholové náboženské místo? Je na vrchu. Jsme na vrchu. Ano. Tohle, můžu? Tady. To je ten nejvyšší bod. Výborně. Já jsem prozřel. Jo, zapiš vole. do tricountu 70 bachtů za 2 espresso. No, takže nacházíme se na výhledové plošině. Výhledy jsou naprosto úžasné tady. Máš zachycenou v GoPro tu cedulinou fotograf? Ano, ona je za mnou, já nevím, My jak moc dobře vidět. My nefotografujeme. To není My není provádíme fotoaparát, to tolik vidíš. snímků za sekundu, že si jich nevšimnou. Ano. Tak. A tady toto je ten výhled. Tady je Myanmar. Ukaž tam? Tam je já ho Myanmar. vidím, ano. je zhruba A tam je Laos. potamcať. Tam? Tam je Laos. Ne, Laos je tam, Davide. Tak tam je Laos a tam je to druhá věc. Tam je Myanmar. Tam je Myanmar. A kde Kambodža je tak jako tam. Vietnam je tam. Vietnam je tam? Vietnam je tam. Vietnam je tam. Já vám uhnu z Vietnamu. Tam je Vietnam. Kambodža. Vidíte ho? Tam je Kambodža. Jo, a ta No, auto při cestě z kopce začalo dělat divné pohyby. To brždění je takové cukané, ale on za to určitě může David, on brzdí cukaně. Viděl jsi, kdo nás předjel? Kdo? Jsou ti zasraní kulturisti. To je tvůj problém, ne můj. Můj Můj problém jsou ty brzdy, Davide. ty brzdy nebrzdí a jak potom chceš předjíždět skutristy? Dáte si oříšek? Ale tady je výhled. Dobrý výhled. Kámo, tady teče mrak. Oh no, tady teče mrak. David si dal oříšky. Ale je to příchuť wasabi. To je v pohodě, on není alergický, on nepotřebuje EpiPen. On potřebuje chill. On potřebuje... Už bylo tak 20. Takže právě jsme vyjeli z národního, no ne, to není výjezd z národního parku, ale odjeli jsme z vrcholu Doi Intanu. Nejvyšší hora v Thajsku. Nejvyšší v Thajsku, ano, přesně tak. A jeli jsme naší speciální cestou z boku, která způsobila, že jsme se dostali za tady mítnici, nebo jak by se to dalo nazvat, na které bylo napsané Adult 300 bachtů. Já čekám, kdy se za náma objeví ty majáčky. Máječky nepřijedou, to bude v pohodě. Vojenské auta nemají majáčky. Jo, to je v pohodě. Vojenské auta nemají majáčky, sorry. Takže my jsme nyní o celých 1200 bachtů těžší. No, to je velmi pěkné. Já cítím ve své kapse. Paráda. No, sjeli jsme s kopcem. Brzdy cukají víc a víc. Ale jsou trochu zahřáté, ale dobré. Myslím, že to je v pohodě. Je tady trochu smrad, no. Jo, já bych počkal. Ale já bych řekl, že to je voná svíčka. To nejsou To je brzdy. takový smrad, jako když svařuješ třeba. To je v pohodě. Ta zadní je dobrá, ta přední na ní by se Ta přední je trošku... Nebudem zatahovat ruční brzdy. Honzo? Ty se zase chceš někde propadnout? Já bych chtěl říct, že retardace dosáhla maxima. Re! Tardace! Re! Tardace! Teď všichni! Re! Davide, jej. Jedeme, vyrážíme. On za mě řadí. On za mě řadí. On mi šahá na páku. Já jsem šáhnul Davidovi na jeho shift stick. Ty jsi šáhnul Davidovi na shift. Neboli na fofrklace. Kokosy. Kokosy? Kde jsou kokosy? Kokosy! Já si myslím, to je úplně v pohodě. Dostane break jump. Davide, budeš odbočovat doprava. Bulvár zlomený snů je Bylo tady.
Tak na další! Nevadí! Jedeme dál! Jedeme dál! Pokračuj na tomto bulváru. Super. Tady? Možná? Ne. Tak tady ne. Tady jo? Tady jo, tady to dej. Jedem, pan jede. Dobré. Modrku, ty jsi koukal. Čuráku. Co to tam seží za debily vepředu? Patamát klasicky. Já se ho srovnu. Tady ten plotek. Tam bydlíme. Tady bydlíme. Tady bydlíme. On tam jede taky. Něžně. Ne. Buď něžný. Koko, to nemůj plikát. Ne, něžně, ale fakt jako. Něžně, něžně. To bylo nejlepší. Oni na nás koukají, jo. Oni vidí, že jsme retard. V pohodě, jdeme vystoupit a budeme normální. Tady toto je místní tajský fen a toto jsou tajské zásuvky. To je velmi kvalitní. Tam se jiskřilo. Pojď! V pohodě. Ano, tady si člověk zapojí nabíječku a ona prostě upadne. Což je to v pohodě. No proto Bůh poslal na dinosaury meteorit. Oni měli malý ručičky, takže na sebe sice nemohli šahat, což se Bohu líbilo, ale nemohli stavět kostely, což se mu nelíbilo, tak je zabil. Ale Buddhovi to nevadí, takže tady jsou dinosauři v tomto lese. Přesně tak. Kamo, co je tohle? To je velký bílý binturong. Kamo, to vypadá jak binturong, ale skoro jo. No já nevím. Já nevím, jestli to je albinosaurus, ale podle výrazu. Podle výrazu to je 420 saurus. 420 Proč je saurus. mezi něma beran? To je beranosaurus. Proč je tam Godzilla? Godzilla je vzadu v lese. Kámo. Oni jsou v píči. Udělej Wow. Godzilla. Kmen sentinelů se brání nosit ty v jeskyni. Z jedné strany na to je útočí krokodýl. To je docela nepříjemná situace tady toto. Kámo, z jedné strany na tebe jde tygr a z druhé strany na tebe jde krokodýl. Škoda, že nemůžeš uskočit do boku. To je docela nepříjemná situace. A takhle můžeš říct svého kámoše a jít na ně společně. Kámo, To jsou pravěcí tajci, kteří lubují Godzilla. natoč tu fiké. Fiké z King Kong. Oh shit, nice. Tady rohy. Marty, už máš dost. Marty, proč máš na zádech znamení Saurona? Marty, can you move it? Marty can no longer move it. I can see that. 2000 kilometrů našeho severního tripu, výborně. 2000 kilometrů tajském. A auto je stále v dobré kondici. Auto je Auto úplně v není v pořádku. dobré kondici. Auto je jako nové. Já se... Auto Jako- včera přišlo o brzdové destičky a postupně přichází i o nějaké čepy v přední nápravě. A rozpadají se tady ty boční A rozpadá se tento plast. To je v pohodě, to se rozpadá tady tady vzadu, ale my ho postupně zase spravujeme. A kufr se v podstatě nedá otevřít, protože je z něho skládka. Ano, tak bych popsal i zadní sedadla. Ty zadní se tohle mě nezajímají. Honzo, jak zatím hodnotíš tvoji cestu tady lesem? Moje cesta je velmi klikatá a do prudkého kopce. Musíme Takže vypínat vlastně klimatizaci. jsem vypnul klimatizaci, abych měl výkon a vlastně cítím se, je to jako můj život, je to klikaté a do kopce. A vlastně teplo tady je taky v tuto chvíli, ano. A vlhko. Vlhko tady je taky, ano. A smrdí to. Smrdí Takže to. smrdí to je tady vlhko a teplo, to je efektivně jako tvůj život, jo? Ano. Já do piče. Toho brouka to nesere. On tam stále je. Zažívá jízdu svého života. Dejme, tady je ta jeskyně, jo? Tady jakože... Na vršku toho kopce je ta jeskyně tady s námi v této To místnosti? znamená, že jsme ve špatném bodě. My jsme někde na vršku kopce, je tady pár baráčků. Ale ta jeskyně byla dobrá, ty jsi viděl. Já jsem ji viděl, ale... Teď ji nevidím.
Teď ji nevidím. Já jsem hodil jenom point do mapy, prostě tam byla jeskyně na té Jo, mapě. jo, Diva, my jsme vyjeli tak asi 400 metrů někam na kopec, random, skalnatý. Kam tady dostanuje? Ta jeskyně tam fakt byla, dívej se, jo? No nevím. Tady není internet. Ale to je problém. Situace tady je- byly dva body. Jedeme na přehradu. Ne, nejdeme na přehradu, Honzo, nevzdávej to. Jdeme najít jeskyni, tady měla být kejvka. Tady fakt ta jeskyně byla. Honzo, ta cesta k jaká budce. No. Kámo, ta cesta se začíná jako... Tahle cesta? Mírně zhoršovat. Tahle cesta tě motivuje postit. Protože když hodně papáš, tak musíš často na kadibutku. A tudy nechceš chodit na kadibutku, takže nebudeš papat. Já jsem měl jednu čínskou polívku na snídani. Já nepotřebuju. Oh shit. Kámo, to je žebříček jak... Tak dostáváme se na vrchol. Tady už bude slíbená kadibutka, doufejme. On zpíval To výhled je parádní, no. Tady pod náboženskou špičkou. Je to tak? Dejme tam ještě jedna. Tam bude ta kejva určitě. Pod ňou je ta kejva. Jo, Ty jo. 100%. Ty jo. To je zajímavé tady. Tam tohle máme auto, tam je Buddha. Tam leží. Tady je výhled na hory. A tamhle další náboženská stavba na vrcholku skály. Tam nevím, jestli se dostaneme. Spíš ne. Tohle je řeka Li, Honzo, jo, v tom údolí. V tomto údolí, tam, to je řeka Li. Tady. Li. Ano. Li what? Li. Li. Lilie. Lilie. Zde vidíte profesionální techniku. Hajku se i v jeho kroksech v offroadovém režimu. Oh shit. Oj. To jsou svatá místa. No to jsou svatá místa a já je tady šejkuju. No, v kufru vzniklo menší množství odpadků. Ale už se to kámo zredukovává. Jo, já to tady... Já myslím, že vím, co tam vyteklo. To bude to sojovka. sojovka. Tak to tady tak smrdí. Aha, to mé? Kdo si tady koupil sojovku? To byl vynikající nápad, kupoval sojovku. 0krát. Tome, ty jsi 0krát použil sojovku, ale... sojovku do polivky. No, ale Jedenkrát. ale teďka máme sojovku v kufru. No to Dvakrát. vidím. A aspoň víme, co tam smrdí. No to už víme, co tam smrdí, přesně tak. Ta sojovka. No a tady ty piče. A to je plné jídlo. To je durian, durianové, vole. to Kámo, to jsou nemluvě, vyhoď, kámo. vole, vyhoď to. Kámo, Vyhoď to. Vyhoď to. Nebudeš to jíst. domů. Nebudeš to jíst. Já si to dávám do svého ABBS. Nejlepší medium voltage rozvaděče Unigear ZS1. Doporučuji. Čánk. Já tě nakrmím. Počkej. 2 na 1. Oj, 2 na 1. To je rekord, jsou kámové, to je mrtvé. Tak, co tady, kámo, durian. Patrně, ty to mícháš tou sojovkou. My to ráně budeme asi muset vyndat a opláchnout trochu vody. Postupně se teď dostáváme na tu vrstvu sojovky na dně. Tady je repelent. Ten je ještě... Oh shit. Oj, on je hodně v sojovce, ten tam nechám. Takže tady už probíhá čištění spodku kufru auta. Honza vytvořil speciální lahový stříkací systém. A já Očkej. Aha, Honza zlepšuje lahový stříkací systém. On zvětšil díru. To je dobré, ne? Jak z toho teče ta sojovka, to je super. Ano. Tady ještě pro informaci diváků, kufr nemá žádné vnitřní systémy obložení. Zde jsou kabely. Zde toto je světlo. Toto je světlo. To je velmi kvalitní. A samozřejmě Tom za to rozleje sojovku. Tady je prostě sojovka úplně po celém autě. Ano. Za všecko může sojovka. Ten aspoň zažívá chill. No. Ne jako my. Kámo, to je... Jsem byl já dneska, než jsem stál. To je Jara Zimmerman, ležící spící. Tady.
probíhá sušení. Intenzivně. My doufáme, Dave, když se podíváš na tento vůz, tak on už není šedý, ale je takový šedohnědý. A to ze všech stran. Náhodou, já si myslím, Tady, že ten vůz se dostává do Tady- lepší kondice. tady to je, oh shit, to něco padá. Kamo, proč to toho kope? Já sklepávám bláto. Přední kola jsou v lepší kondici, ty jsou v dobré kondici, tady přední máska má trochu potíže. Tohle pravděpodobně od doby, kdy byl vůz vytlačovan z příkopy. Není to od doby, kdy byla voda třeba podsud? Ne, to jsou jiné známky opotřebení. Já bych chtěl jenom sdělit, že ten kufr pořád smrdí. Jo. Takhle to auto, ono vypadalo v podstatě jako daleko hněčí, bylo zablácené totálně celé, jak jsme s tím jeli. Brzdy tam v podstatě nebyly a tak, ale my naší jízdou jsme zregenerovali to auto. My jsme, Takže naší těm opatrnou jsme ho jízdou a když jsme těm jsme zregenerovali stav tohoto my vozu. jsme museli jet do povodňové oblasti, aby jsme to auto umyli, protože jsme... Čerstvou vodou z hor? Přesně tak. Ano. Ne, pejsku, ne. Ale je dobré. Tady je zase hodně pejsků. A bude. Davide, ta kejvka je zase na kopci. Je to tak? Prostě to je, aby si trpěl, aby si potom mohl meditovat v kejvce. A nebo budu zadýchaný a vdechnu toho netopíra. No, to bych jako nedoporučoval. No, výhled je pěkný od vstupu do kejvky. Dá se tu vyjet autem, Ale my jsme to vyšli pěšky. ale my jsme to vyšli pěšky, protože to máme... My chceme být jako ti malci. Ano. Tady jsou výzdoba. Nice, to je fakt masivní tady. A netopíruje tu dost. Ale je velmi komerční. Co myslíš, že tady je světlo, takže i něco vidíme? Že to je světlo a jsou tady zábradlí dokonce. A co To je pravda, nemůžeš spadnout do děury. přesně? O, oni jsou nad náma. Kámo, jich tu je. Kámo, těch tam je. Já je slyším. Ne, spoustu vidím. Ano. Mě by zajímalo, co z toho, toto pravděpodobně není krátný. Ty pičo, tam je had jak svině. Tam je tam metrový had, vole. Tam je masivní had. Tak pozor. Tak pozor. Tam je absolutně masivní had, vole. Dobrá, se schovává. Zavřená část, tam bych nevozil. Pool is closed due to AIDS. To je šváb, ne? To není šlo. Tykadla to má vepředu. To nejsou tykadla, to jsou normálně obrovské nohy. To jsou tykadla? To jsou tykadla, to má tykadla vepředu. A jsou tu housenky nějaké velké zadní nohy. pojebané? Kámo. Tady žijou nějaké... Kámo, tohle když ti vleze, ty víš kam? No tak tam by to nemělo lézt. Já bych byl nerad, kdyby to tam lezlo. Protože Honza zatím vypadá, že nebyl ušknut tak kriticky, že by padnul. Tam je. Oni tu bydlí. Co tam je? Pojď se, kolik jich tu je? Čeho? Oni jsou všude. Oh shit, to jsou všude ti brouci. Ty vole. Kámo, to je absolutní. Já nevím, jestli tam jdeme, bych jakože stovky zašlapem. Jo, to nevím. Tak na to se jdeme. Přesleduj, oni tam je? Pohodě. Vejlujeme to? Říkej, co tu žerou. Já nevím. Asi. Já nevím, co tam žeru, ale jich tam fakt hodně. Ty netopíří hovna, protože tam, kde byl nasraný, tak bylo nejvíc. Zavřený koloběh. Hadí žerou netopíry, já to žerou netopíři, netopíři žerou brouky a brouci žerou netopíři hovna. Možná, že by mohl být třeba takto velký ten had v té kejvce. Tato velikost? Těžko říct. Něco tomu nás... Honzo, on je tady. Honza, proč se nepřibližuješ k tomu stejkovi? On je úplně v pohodě. Víš, co by se na něho hodilo? Kámen bych na něho Hodil by se na něm zoom třeba, no? Tady je Snake, on tam leze. S tím už jsme To se je zkamarádili. ten náš, no, to je ten náš kámoš, Dave. No jsou tu prý dva, tak to je v pohodě. A tak ho necháme, asi Ale on leze na druhou stranu. dojde. On přeleze cestičku.
No, že my jsme ti říkali, že je dlouhý, Já jsem viděl jeho ocásek. No my jsme ti... Fakt hodně dlouhý docela. On je... Tam leze na šotr. On už vylezá nahoru. Snake leze. Nespěcháme, asi ho vyfotím. On jde chytat netopíry. Průchod kolem Snakea. Vidíme jeho hlavičku, kámo, co se kde uprdel. Jdeme. Tak, už jsme se vzdálili od Snakea, je to dobrý. Netopíři jsou stále nad námi, ale je to v pohodě. No, takže nacházíme se před kejvkou. Nikdo nakonec nebyl ušknut hadem, což je dobrá zpráva. Baru, ne docela. Nikoho ani nezasáhnul cvrček, nebo co tam žilo, šváb. Zasáhnul asi tak 5krát. No, mě jsem odráželi od kalhot, takže to bylo v pohodě. Aha. A líbilo se ti to? Středně. Mě se zamotali do Předtím, že jsi chlupu měl na ty noze. kalhoty. Kdybys neměl kalhoty, tak by se ti to líbilo víc. Přesně. Mě se zamotali do chlupu na noze. Honzo, já nevím, jestli by se mi to líbilo víc, kdybych neměl kalhoty. Já myslím, že obecně jsou vědčici lepší bez kalhot. Já myslím, že kdybychom tam byli pár sekund díl, tak už na nás vystartoval. Binturongo. Tam to fakt byl Binturong, nebo to byla cibetka nebo něco. My jsme to lokalizovali jako buď Binturong nebo cibetka, nevím jaká už. Řekl to ten, vole, Bing Chat. Řekl to Bing Chat. Bing Chat A prohlásil, Bing Chat má že... vždycky pravdu. Bing Chat prohlásil, že zvíře jeskyni v Thajsku, které vypadá jako savec se 4 nohama, je binturong anebo cibetka. Kámo, my jsme to popsali tak, jak jsme to viděli. To vůbec prostě nevěříš. Jsme popsali i barvy toho savce. I barvy savce v jeskyni. Takže jedeme na přehradu a dostali jsme tady od nějakého zřízence kartičku. A měl kartičku a nic neřekl. Ano. Já jsem si ji vzal a odjel. A nevíme, Teďka co máme to znamená. kartičku a Honza se snaží dešifrovat, co na ní je. Honzo? Jo, tahle kartička nás pustí ven z přehrady. Takže ji nesmíme ztratit. Ne, jinak takže- platíme pokutu za Kolik? ztrátu kartičky. Kolik myslíte? 500 bachtů. 20 bacht. A jinak tam ta kartička říká co? Ta kartička říká, že máš kooperovat s Dam Securitou a že tě bez ní nepustí ven. Já bohužel musím se smutkem oznámit našim divákům, že GoPro je celkem plná. Tohle je poslední video, Ne, které se prší! vezme na SD kartu. Co to bylo? Takže se vám ozveme z druhé SD karty. Ano, ozveme se vám z druhé SD karty. Děkujeme. Děkujeme za sledování. Děkujeme. Pápa. Pápa. Já jsem to Honzovi hodil, on to... Kámo, Dívá se na nás. Dam Security. To je v pohodě, já mám kartičku v kapse. Ty máš kartičku a ty jsi idiot. Ta růžová kartička znamená, že jsi idiot. Honza se právě před Dam Security asi 2 minuty předtím vyskakoval z auta za jízdy, jo? To je v pohodě. A to je v pohodě. A To je tady v pohodě. špatné, že po sobě stříkáme repelentem. Dobrý, tady mám výhled, jsou tam trubky. A tady, jak vidíte, je Středozemní moře. Středozemní moře? Ano. Ano, ona je uprostřed země. Jo, a je mezi středem prostě. Mezi středem? Aha. Tak to. Jo, vidím to. Středozemní moře. A já jsem slyšel, že u Středozemního moře je Chorvatsko, takže tady je Chorvatsko. Tam tady někde Chorvatsko. za tím rohem. Chorvatsko a tam to je Itálie. Aha, tam to vpravo je. To je vpravo a Itálie je vlevo, jo? Jo. Aha, tam jsou někde Benátky, tady za tím, a ty nevidíme teďka. Oni jsou za kopečkem. To je zrovna taková ta loďka, co lítá v Benátkách, tak teďka já jsem... Aha, jo, ona zrovna přijíždí do Chorvatska. On má tu tyčku vzadu a... To je neskutečné, to je super. Honzo, takže ta voda byla modrá? Ne, Ta voda byla modrá a oni z té vody vlastně odstranili tu modrou a z toho udělali elektřinu a proto tady ta voda je zelenější než tam. Jo, protože- Aha, vidím. Takže z toho se nedělá zelená elektřina. Já jsem myslel, že se to... ne, to Ne, zelená modrá, složka tady- modrá. To zelená se tady Ta nechává. zelená složka zůstala, takže z toho Ano, to... tady z toho se Takže toto nevyrábí. je modrá elektřina, toto není zelená Ano, ona elektřina. teče tady tím vedením, Ano, tam ta zelená je pryč. vlastně jalovina a tu vlastně nechceš, že? Tohle je konec cesty. No, ten sloupek je na tom. A když něco končí, tak něco i začíná. Honza jde do vody. Já nevím, jestli tady může nebo nemůže končit. Já nevím, mně přijde, že si tak ze třetiny ve vodě. Ale to přesně jenom brodí. Brodíš, jo? To je Nacházíme se právě v přehradě. Tam.
jsme za edgem a šlapeme vodu. Je to těžké. Ta voda je nějaká těžká a jsou tady věci ve vodě. Jsou tady lososy, tady jsou. Ne, podle mě to jsou obří sumci. Oni tady jsou, obří sumci tu jsou taky. A kamo, viděl jsem tu žraloka tam někde. Kamo, sladkovodní žraloci tu jsou taktéž. Je to nebezpečné. Jsme ve Středozemním moři. Jsme ve Středozemí, počkej, mě se potopily uši. Je to velmi těžké. Davide, popiš situaci blíže. Mě tady právě napadla kláda. A za naše auto přijelo BMW. Ale je přehřáté, vidíte? BMW velmi špatné. Honda super. Kupujte Hondu. Už jsou hotový? Oni už jsou hotoví a vevnitř. Honza si poručil lektvar. To večeřový lektvar. To mého divákům, z čeho jsi to připravil. Já jsem připravil Honzu. já za chvíli budu popisat, já jsem připravil Honzu lektvar z tady této waifu polévky s lobstrem. Proto je tak hot na polívce. A k tomu, ano, tady tato žena je hot. To je... A do ní jsem přidal i Davidův pytlík s chili, protože David ho prý nechtěl, že už měl dneska chili dost a chtělo se mu blinkat. Já jsem dneska ještě čili nebyl. Ano. A ještě jsem tam Honzovi jako dárek, jakožto dobrý kamarád, přidal svůj pytlík s chili, který mi nechutná. To je fakt tak překvapivě víc v pohodě, než jsem čekal. Není, Já jsem prostě dostal žáby, kámo, a tam byly takové papriky, kámo. Když si dáš normální papriku, tak je to v pohodě. Když dáš normální žábu, tak si přece nedáš papriku, že Já jo? jsem ji vzal a potom jak to bylo špatný. Teď už překvapilo, když si dám žábu, tak u ní čekám chili papričku. Co u ní nečekám, je fritovaný zázvor. Prostě vole stonky zázvoru, smažená. Já nevím, já si ke svým žábám nedávám stonky zázvoru, to souhlasím. Já mám rád zázvor, ale ne v No to my víme, Honzo. Takže nalezáme se v kafe Amazon. Tady Dave způsobil tohle. To je white chalk. Ty to vidíš, jaký zásadní rozdíl proti tomu? Jo, to tomu bylo jako značně hmotné. Ono je těžké. Honzo, jak je nahoře? Já vás vítám na stromě, na který jsem vylez. Well, he was Thailand-based. She was an Air Force wife. He used to fly weekends. It was the easy life. But then it turned around and he began to change. She didn't wonder then. She didn't think it strange. But then he got a call. He had to leave that night. He couldn't say too much, but it would be alright. He didn't need to pack. They'd meet the next night. He had a job to do. Fly to Cambodia. Takže nacházíme se v restauraci. Tady jsme dostali pití s ledem, klasicky. Já mám A méně Honza ledu. má značně méně ledu, protože dělal potíže. Jako Já jsem nedělal potíže. My jsme ten led nechtěli, ale ono tady je dítě, které tady evidentně pracuje. A zde jsme zjistili, proč je dětská práce zakázaná. Protože Ona se ekonomicky nevyplatí. dětská práce je zadarmo drahá. To dítě úspěšně doneslo 3 kelímky s ledem, ale ten čtvrtý donášelo tak rychle, že mi ho vysypalo do klína. A velká část ledu je zde na Jeho podlaze. zaberu, já ho zkusím zabrat zde. Ano. A teď je Honzovi do Se nám
nikdo nepřišel ten led uklidit, takže jsem ho musel prostě zhrabnout ze stolu a hodit na podlahu, což je špatné řešení, ale my nemáme lepší. Takže v tuto chvíli pode mnou vzniká, během toho, co spolu mluvíme, tak pode mnou vzniká kaluž. My to svedeme na to, že se Honza počůral. Tady na benzínce u dálnice. Já už jdu, Honzo, já jsem chtěl nafilmovat tady Teletubbies. Tohle je tady dětské hřiště? Nebo co to je? To nikdo neví. To... My se toho pouze bojíme. To je podle mě tady je díra nějaká, to je... Kde tady bude ten had? Co to je? Co to je? Kovbojka? To je kovboj... Co to? Jo. Co jde dál? Tady je ocas dinosaura. Tady je, proč je tady jezírko? Oh shit. Tam je naše kuchyň. Co to je? Kde tu jsme? Nahoře. Ne, to je špatné. Proč tady. tu jsme? Tady je komfort. To je v pohodě, jo? Hej, tady někdo bydlí prostě. Kamu tady někdo bydlí jak svině. Toto je hlavní vedení. Tady je díra dolů. Tam je voda. A to je hluboké. Tady Tak to tady voní jako omáčka na pečenou kachnu. Aha. Tady to je zvláštní místo. Honzo, víš, jak jsi měl na oběd to kuře? No, ono tady bydlí, já vím. Bydlí tady. Chicken. Ono bylo čerstvé. Víme, že zbytek toho kuřete běhá. My máme další song do sestřihu. Já doufám, že ne. Ne, Honzo, už zase. Pokolikáte už? Já nevím, tak po 10. To bude nejlepší, až takhle budeme odevzdávat to auto. Honda. Takže dojeli jsme do města, kde je chrám s opicema. Honke. Opice. To je tady velký kruháč, opice a železniční přejezd. Tohle. Honzo, nějaký podobná. Kámo, já nejsem tak tlustý. To je pravda. Během záplav? Tom se snaží. Tom chce, aby mu ty opice... On je byly to vystřelovací. Počkej, já ho vystřelím. Tak ho vystřel. Kamo, ty Uvidíme. vystřelíš a... Toto je opice, ano? A teďka všechny opice teď? budou na A tebe. počkej, ty opice zůstanou dovnitř deštníku a ty neseš s sebou. A jdeme sem si do auta. To bude super. Máme nabité cestu. Nemá obličej na prdel. Má obličej na prdel. Tomek, Takže. chráním tě. Dostali jsme rákosky. Kámo, my tady můžeme přemlouvat. Davide, Klid. Klud. my jsme prostě vyzbrojení. Ty opice Kámo. vidí, že jsme velcí Ano, ozbrojení. ale ty, my tam jsme jde, tomu tam jde o to, že, ne, tam jde o to, že účinnost zbraně závisí na tom, kdo ji používá a jaký má trénink. A my máme trénink. Jo, takhle, jo. Ne, to říkat nebudu. Jo, to neříkej. Já to musím stříhat. To je absolutní borec. Ne, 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 ne. Ne. Tady jsou ruiny. Historické civilizace. Tady jsou idioti s tyčkama. Monkey. Tam ne, tam ne. Ano, tady je hromada salátu. Tam se krmí manky. Opice žerou salát. Tam jsou A my opice a máme některé z nich mají tyčku, kterou se budeme Takže tam bránit. za tím plotem to můžeme efektivně Bacha, položit. opice. Oh shit. Ne, ona jde tam dozadu do množírny. Kámo, já nevím, já jsem slyšel ty zvuky a podle mě mají množírnu i tady. To je druhá množírna. Takže zatím nedošlo k žádnému kritickému útoku opice. Nikdo nebyl pokousán. Dave to tady kryje 2 rákoskama naraz. Vcházíme do opičího chrámu. Dave, jaká je situace? Zatím je to tu čisté. Jaká je situace? Zatím je to tu bezpečné. Je to čisté, jo? Je tak. Líbám se obě dvě strany. Lídám si opět 2 strany. Pohodě, kámo. Tam je opice. Jo, vidím, máte zamrží, to je v pohodě. To je jaká díra. To je základ.
V chrámu jsou netopíři. Já už hlídám i ze vzduchu. Hlídej i ze vzduchu, Dave. Turistky si je fotí, ale... O, tady je bezhlavý Buddha. Kamo, tady je bezhlavý Buddha. Tady je bezhlavý Buddha. Co se právě děje? Já jsem našel důležité YouTube video. Honza rozpoutal konflikt opic. Angry Macaque Noises. Pro sounds. Jsou to makakové, určitě, kámo, podívejte. Ten vypadá jako průměrný binturong. Průměrný. Shit. Tam dochází K šarvátce. k šarvátce, ano. Potřebuju tyč, Davide, dej mi tyč, já se necítím bezpečný. A tahle má malého prcka. Ten prcek má blechy a musí se vybrat. Pořídí nového. Ten jde pomoct. Už má posily. Už dva vybírají ty blechy z prcka. Zase berou. Kde se zase perou? Provádějí. Kámo, oni píchali přímo před náma, že? Co připrav, Davide, tomu v Bangkoku ještě uvidíš hodně. Tady je krmící místo. Opičáku. Nezví. Co je? Však máma je u tebe. Oni tady jdou všichni najednou. Jdeme do Oni jdou všichni za náma. Ajajaj. Přišli a už to do opice, vole. Davida, proč bys tady nechtěl bydlet? To je super. Protože bych musel mít tady tenhle ten obranný mechanismus na to, abych ubránil svůj balkon. No, ty bys si neměl balkon, když bys bydlel tam. Ty bys si neměl ani okno. Takže bych musel ubránit svůj obývák potom. Myslíš, že máš obývák, jo, když tam bydlíš? To je odvážný Tam předpoklad. ti leze opice a kámo před ní bych se musel bránit. Honzo, co to dělá? Ne, Honzo. Ale podívej se tam. se, jaký má. Tady nemají Durex, tady mají Dulux. Je Dulux. Jede vlak, ale auta stále jedou. Už to nestíhají. Nice. Kde je vlak? Buď za náma, nebo On tady není. tam to jsou dobré závory. To jsou pořádné závory. Zvládne to ještě Honda. To jsou královské závory. Ten nemá klimatizaci. Ten vlak je zážitkový. Tím pojedeme v Bangkoku. My s ním pojedeme v Bangkoku? Výborně. Tady zavírají zlobivé opičky. Tam? Tam jsou zlobiváci. A Proč tam nikdo není? Oni jsou všichni hodní. Dneska jsou všichni hodní. Tak Oni jo. už ty zlobivé snědli. aha. Ta opice dostala plastové pitíčko. A teďka ho tady pije. Ale jako intenzivně. Překvapivě zručná. Ne! No, potom. Oh shit. เร็วเดี๋ยวมันก็เข้ามาเพราะมันข้ามไปนี่มันเป็นสูงเนี่ย Tohle tam došlo k útoku opic. Já jsem to viděl. Honza je kokot! Ano, on nám otevřel okýnka a venku je tak 50 stupňů. A to vyklimatizovaná místnost už není vyklimatizovaná místnost. Tady! Tady ten je kokot. Takže nacházíme se na myčce. Tady. Auto se musí okoupat. On zastratil všechny drobné. Já jsem s něma zaplatil parkování u opiček. Smrdí to tu, jako kdyby se tu někdo posral. Tady pro kontext diváků. Atmosféra na thajském venkově. Nacházíme se asi 40 km za Bangkokem. Já vím, že tam je lžička. Tady je rýžové pole. Tady nějaké věci. Kachlička. A tady je bordel v křáku. A tamhle je naše automyčka. Takže jdeme umývat. Co to je? To je aktivní pěna. Ona je hyperaktivní. On tady potřístil pěnou, má. On tě potřísnil pěnou? No, on tady rozstříkuje úplně všude. Jak si upčou?
Dobrý. No to odteče, voda vezme. Jesteme odpružení vozu. Odpružení pruží. Ne, dobré, to stačí. Odpružení pruží, je to dobré. And as the nights passed by, she tried to trace the past. The way he used to look, the way he used to laugh. I guess she'll never know what got inside his soul. She couldn't make it out, just couldn't take it all. He had the saddest eyes a girl had ever seen. He used to cry some nights as though he lived a dream. And if she held him close, he used to search her face as though she knew. Je. Tady. Bangkok. Bangkok. Tak. Tady jdeme vracet auto. Půjčovna je tak trochu v getu. Tak trochu. Jsou tady psy. Jdeme směrem na zastávku přes koleje. Vypadá, že vlak momentálně nejede. Nebo možná jede, ale je daleko. Nevím. Vůbec to není ghetto. To je v pohodě. Tady, oh shit, já jsem mám spadl někam. Stoka. Tady je Zde, tady a tam teče. Tady dálnice šestiproudová, možná další. druhá nahoře, ale ta stála krále boji. A tady je náš mostek, jdeme. Tak, už dorážíme na zastávku. Vypadá, že tady ani moc lidí není, je to dobrý. Je sice u dálnice, ale to je v pohodě. Autobus je takový zážitkový trošku. Uvidíme, jaký bude ten náš. Tady toto je výbava na vytváření jídel na pokoji. Jsme připraveni. Jdeme do luxusního hotelu. Takže stále čekáme na autobus. Začalo pršet. To je lepší. Zatím před asi 4 a ani jeden nebyl ten náš. A náš busík už je tady. Výborně, vypadá docela nově. Čekali jsme tak 30 minut. Kámo, tak 20, to je v pohodě. Jdeme tady. Going in. Tady v tomto buse je tak 18 stupňů. 21? 21 Davide, my jsme se zvykli na teplo. Já si myslím, že Honza už má lístek. Mám lístek. Máme lístek, takže už nejedeme na černo, to je dobré. Tabasco. Tabasco. Výborně. Autobus to bere celkem agresivně, což je dobře. jede jenom 54. On je přizpůsoben bangkokskému provozu. Je to super. Je to super. 108. Jo. 108, to si spletl s cenou za lístky. Jo, to byla cena za To byla cena za lístky, tak jsme jeli v Bangkoku možná tak 20. 20, byla kolona. Že jsme průměrovali tak 30, no. Ale jedeme, to je základ. Takže a už jsme na naší zastávce skoro. A něco tady Tom smrdí. Tom značně smrdí. Ale jako hodně. Ale už je u dveří, takže to je v pohodě. Tam se teďka ulevilo právě. Tam se ulevilo, jedeme přes koleje. S ním budeš spát. Oh shit. Ne, ho vleze do koupelny, ho nepustí ven, dokud se nám sprchuje. Dej mu přístilku do koupelny a to Já tam zavřu. a posprchuj ho i s tím klíčkem. Se vším. Se vším. A i s rychlovarkou. Jak je ho nalož. Rychlovarku ne, to potřeba. Tak, vystoupili jsme. A co tady je ostatní, výborně. Hello, we are in the streets of Bangkok. It is very confusing and there is meat on the stick. Yes, we are located currently on the street. We are located in the chaos region. Very much chaos here. Can you describe the amount of chaos? Scooters everywhere. The amount of chaos is enormous. Yes, I'm- I can see a man I'm carrying having- a kettle. I'm He's ha- carrying a kettle right He's now. carrying a kettle and a chunk. Joši, kde je ten váš přechod? Já ho úplně nevidím. Přejde? Kámo. Ne. Tam je
Jdeme na nadchod, jdeme na nadchod. Jste sráči. Ne, jdeme na nadchod. Ne, nebylo. Sráči. Když by Honza umřel, tak bychom museli nést do hotelu. Já jsem těžil tak nějak, aby já jsem spapal moc kuřátka. Moc kuřátka, moc. I found chicken and the chicken needed eating. So I ate the chicken. Oh shit. Můžeme jít. Co je? Ta konvice tady trošku bourá. Úroveň chaosu je střední. Všude jsou lidi, stánky, auta. A tam je náš bajoke, který přijde. To není náš bajoke, já si myslím, že to není náš bajoke. A Tom tady do všeho bourá konvici. Jo, tomu už omlátil celý most naší Já konvicí. místo toho jdu radši botama napřed. Jo, abych ty si neměl prokopáváš cestu. Oši, já myslím, že vidíme náš hotel. On je vysoký. On je středně vysoký. Tam nahoru. Mám pocit, že jsem ho našel. Myslíš? On je až tam nahoru. On je tam vysoko. My budeme tam někde nahoře. To je hodně. To je docela dost. To je víc než ten tvůj, Dave. Kámo, ten je takovej trapný. To je trapný, ten náš je lepší. No, my jsme reálně mnohem blíž tomu hotelu, než jsme našemu pokoji. On je tam nahoře. Jako, ano. To bude docela asi daleko. The way is shut. You can't get through. Kámo. Oh shit, tady jede Fortuner. Cesta k hotelu je skrz tržiště, je to tady velmi úzké. Tady jsou Indové. Já bych se skoro vsadil, že napravo existuje lepší cesta. Dejvem, já tady mám, Velmi úzké. Nemusíš jít konec. já mám šířkové potíže. Máš šířkové potíže. Já mám šířkové potíže. Já tady mám boty vpředu. Já jsem jako... Dejve, my tady máme všichni šířkové potíže a tam vidím ten hotel před námi. Tak toto je konfigurace, ve které jdeme do hotelu. Let's go. Tady je to taška, konvice, Daveovy boty. Kámo, proč vypadám já jako nejmenší reta? Tohle je super cesta do hotelu, Honzo, ty se neužíváš? Myslíš, že nás tady někdo pobodá? Poleva. Tady je poleva. Come on, už nás jde pobodat. Já mám pocit, že jdeme do místa, kde už nikdo není. Jsme se prostě vloupali do mraku. Víc jsme byli. To je super tady. Dívej se, jak to tady vypadá prostě. Enjoy shop. Hej kámo, tady toto podle mě není náš hotel. Kam- Big Sun Shop. Sun, Big Sun. Big Sun Shop. Big Sun. Jdeme nahoru. Doprava. Kámo, ale já tam nechci. Tak pán už nás vede, kam máme jít. To je určitě správná cesta tudy. Tak už jsme to našli. Tady to je poší tady v první skončí. Yeah, thank you. 18th floor? My jdeme 18 pater, proto abychom si check-inuli. My tady jsme hodně špatně. Jdi. Hello. Tohle ty stále máš konvici na patoru. Jsme se svažte normálně. Spíš už. To máš kameru. Jdeme se check-inovat, oni budou chtít pasy. Já si vytáhl pasek, ale musíme být co nejkratší dobu. My tady jdeme, ale výdoš. My se musíme tvářit zodpovědně. Tohle je asi nejvíc out of place. Já bych šel zpátky do toho geta. Mně se tady nelíbí, abych přespal na to zase. Jo, právě, nejdem tam do toho podchodu, tam to vypadá v pohodě, to je naše úroveň. Ne, to jim neukazuj. To je nízko nákladovka. My jedeme hodně rychle. My jedeme auto. My jedeme fakt rychle. Jdeme autem. In accelerating region. Accelerating region. Mě zalilo v uši. Jak jsi viděl? Už jsme za půlkou cesty. My jedeme rychle. My jdeme rychle. A jsou tu schody? Já je nejdu. Ne. Když jde schody, žádná živelná pohroma v tomto domě nevznikne. Kámo, když tu Když jdeme vůbec nedochází tíhat tyto situace. Já cítím svou tíhu v těchto botech. We are decelerating. Tomu jaká je situace. Oh shit, my jsme vysoko. My jsme fucking vysoko. Počkej, já zhasnu, počkej. Dámy a pánové, hlásíme se vám ze 74. patra. Jsme ve 250 metrech nad zemí. Je to fakt vysoko. Ty vole.
Co se to... Oni jsou maličké tam. Co se to děje? Moje autíčka jsou takové... Do výtahu. 74. Jedeme do 77. Bylo to docela vysoko, jak Jo. jsem se díval z okýnka. Jo. A my jdeme ještě výš? Já si... Uvědomujete si, že tohle je ekvivalent té budky v Británii pro tento trip. Jo, prostě tady to skončí. Ano, tohle je ekvivalent budky v Británii. Říkám, že se zítra schlastáme v tom rooftop baru. Kdy něco víc šity, pojď se na print kvalitu tady toho povozu. My jsme To je všechno super. z tohohle viděli. Ano, my jsme všechno z tohohle viděli naživo a tady toto, to je, dámy a pánové, Bangkok. To je Kok. Bangkok. Hej kámo, tady máš vysvětlení toho, co jsme googlili tady 2 týdny. Myslíš dát Ano. ruku do řitě, Davide? Chci. Touch me, I'm touching. Touch me, please. It is not working. No, it is out of order. No touching. Honzo. But it ordered my touching. No. Idioti Uzbekistán. Doufám, že toto nenastane. To by nemuselo nastat. Co je tam napsané? Já nevím, já bych preferoval, aby to tam nebylo. To není úplně pěkný obrázek. My bydlíme nahoře. Ale 11. září už byl. 11. září už bylo, tak jsme v pohodě. Hoši, ono to jede. It is going. It's going. Jo, to mé taky dobře nebude. Kámo, to je skvělý. Je velmi špatný. To je super. Kámo, my jedeme. My jedeme. Hoši. We are currently located. In the rotating region. Yeah, this is the rotating region. Tohle je ten ultimátní rotating region. Jesle, já budu vracet. To je super. 88. Tome, neblinkej. Neblinkej. Honzo, a tady žádné vysoké budovy prostě nejsou. Já když se dívám ze svého mrakodrapu tady, tak já vidím všechno takové malé, takové nízké, Takový prcci tady prostě. takový prcci. Tak třeba 40 Všechno pater malé. míň, než jsme teď. Jo, jako zásadně míň. Pojď se na tamku, tam má třeba sotva 50 pater. To je trapna, tam bys nechtěl bydlet. To je prostě pro pozéry. Jo, prostě tohle je pořádný mrakodrap. Tohle je... To jsou v podstatě paneláky. A tu odcházíme, když tak, jo, takže... Jo, jdeme tady, jdeme pryč z našeho rotating regionu. Ahoj. Takže výtah měl velkou frontu, takže jdeme tady po schodech. Jdeme po schodech skrz mrakodrap. Doufujeme, že se, jo, tady je kuchyň, tady jsme neměli jít. Tady jsme zásadně neměli jít. Jo, v pohodě. Když čínský vesmírný program má taikonauty, znamená to, že tajský vesmírný program má taikonauty. Takže jsme na Bangkoku. Je tu trochu horko. Tu horko, jdeme zpátky dovnitř, já tu nebudu. Chci zpátky do své věže, jo? Chci zpátky tam, kam patřím, a ne tady dolů s plebsem. Tady na ulici. To je prostě targovisko tady toto. Jo. Já bych chtěl poukázat na množství klimatizací tady v této budově. Super inverter. Oni jich mají fakt hodně. Takže zakoupil jsem velmi drahý tiket za 300 bachtů. Uvidíme, jaká bude šrajna. Už teď jsem hořký, nestálo to za to. Ano. Jo. Co je toto? Co je toto? Ale dívej se na toho. No Kámo, ten takhle taky. strčit si Tohle to nohu jsme za my dva a začneme na bytě cvičit jogu. Ne, to nejsme. To jsme my dva. Ne. Transformujete do kovových dubín. Tyhle fousy jsou... To je definice, ukaž mi lentilky, zažijeme hezké chvilky. Honzo, kolik dáváš za tohoto bojovníka? To jsou package deal dohromady za 20. Tak ty už jsi na polovině ten lístku, jakože. Já to pak ještě zreviduju, toto jsou zatím jako odhady. Já to budu muset Aha. zapsat do Excelové tabulky. Co je tohle? Je pandeliška. Pandališka. Pandeliška.
Pandelíška. To je Kámo, sorry, ale ze všech opomíjený druh. fakta psoch, co jsme tady viděli, tahle ještě tvoje. Kámo, víš, jak to vypadá? Já vidím nohy. To vypadá jak to v jeskyni. Vidíš nohy? To vypadá. Jo, Tohle vidím. actually vypadá jak to v jeskyni. Tohle je binturong, jo? No mělo to menší, kratší nožičky. Mělo to kratší nožičky Ale v podstatě to vypadá a bylo to podobně. víc tmavé, ale jinak tohle je zhruba to, co bylo v jeskyni. Nebylo to špekaté. Bylo to docela... Tam je Buddha, já ho vidím, jdeme k němu. Nohy. Tady si korejští turisti berou saky, Sak na boty. proč je nevezmu do ruky? Jdem dovnitř, vole. Jo, jdem. Ok, je to turistické. Ale Buddha je docela velký. Docela dost velký. Solidní Buddha. Takové jsou v skutku zajímavé nohy. A Buddha je velký. Tady se používají zbytky pláště z monka jako podložení pro lešení. Jo, lidi musí něco dělat s pupíkem. Počkej, to je ozák. To je Mirek Kláda. To je Mirek Kláda. Za abomination. Mirek Kláda. No. Co se mu to stalo s pupíkem? No a on dělá tohle ještě. To je známka punku. To je známka punku. Nejlepší věc na punku. Tak to nevím, co tady jede. Tady jede... Ty. Kámo, já zažívám ty stopy. No. To je super. Už jsme zase správně. Ano. Jo, to je motor z auta i s převodovkou a turbem, co to pohání. To je super. Tohle není amuletový market, tohle je masťový market, já tady cítím koňskou mast. Můžu si dovést domů masťový market? Takže můžu tohle převést. A tohle, ty víš, kam se maže koňská mast? Už jsme se dostali do amuletového teritoria. Můžeme nakupovat. Uniformy? Kdyby si koupil Ne. uniformu. Tady se prodávají náboženské figury. Honza už si koupit strážného. To je dobrý. Tady toto jsou penisové náhrdelníky. Tady tento park v Bangkoku je jenom louka. A je posekaná na 3 mm. A zametají ji. A Tento park zametají. je v tuto chvíli zametán. Ano, to je dost jako na pytel. Vzhledem k tomu, jaké vedro tady je. Ale Číňani to řeší deštníkama. pozitivní věc je, že třetinu tohoto parku předělali na parkoviště. Chápete, jakože park, obliště. To nákup jak svině. No tady nebude nic levného, to vidím. Suk, suk. Suk, suk. Tam je jogurto. Jogurtu. Jogurto. Je to někdy kupcím, souhlasím. Universal Coco. A tamhle je, tam není Eva a Vašek, ale tady je Eva a chlapec. Oh shit. To je Eva a chlap, to je místní. Tady to víš, tam to je Eva, toto je chlapec. Ne, je tohle Eva a tam to je chlapec. Naopak. No tak to nevím, Honzo, teda. To je jedno, Eva je stejně Toto chlapec. je jasný chlapec. Všechno, co vidíte, nemusí být vždycky tak, jak se zdá. Vzpomeňte si na to, až budete v Bangkoku. Co to je? Dobrý kontrast. Toto je starý Bangkok a nový Bangkok. Je to palátko. Nice. To je super. To je dost dobrý. Tady je wedding. Bezpečné je tady toto, já teda nejsem Davide, úplně dej tam elektro. ruku, tamhle, do toho kroužku. No, Tam. tam se evidentně šahá, tam Ono máš ti to dá díru. prstýnek, když si to vezmeš. Aha, To je zdarma. to je od nás To je tak dobré. jako 2 metry. Ano, to je v pohodě. Toto je průměrně velká thajská salátová okurka. Haha. Haha. A tamhle už vidíme. Ano, jde to vidět. Tamhle nahoře. Já nevím teda, jestli bych řekl, že sem patříme, ale tady je velká socha durian. My tady patříme. Zažívám divné pocity. No, já
Mám žabky. Ty to natočili to kroky od bahna z džungle. To jsou kroksy od bahna z džungle, to mluví bačkory. Jsme sandály z džungle. Sandály už to mají za sebou a moje žabky. Ty sandály přežily několik období dešťu a povodní. Tady to je. Kam to jdeme? Takže jsme tady ve Fruit Baru. Tam jsou pití tohle. My tady patříme, oni nám přinášejí pití, to je v pohodě. Ano, ale Jsme tady na správném místě. Je to tak? On říkal, samozřejmě jsme za to pití nezaplatili, proč jak jinak? My jsme přinesli, protože my jsme takový VIP, že my Že my jsme příliš velcí VIP hosté na to, abychom za to platili, že jo? Je to tak prostě. Toto je náš drink. Výborně. Takže spokojený majitel drinku. Já netuším, z čeho to je. No, bazén vypadá průměrně. Tak nebude mít to našeho prakticky. To je super, ale. Výborně. To je dobré. To je docela... Tady půjdeme. Výborně. Který je náš... Ty brgo. Takže právě se nacházíme v lounge. Tady fakt nemáme co dělat. Ano. Tady už My oficiálně. totiž bydlíme v nejvyšších patrech, jakožto správný VIP hosté a tady je Natoč to, kam to je VIP značka. Ne, kámo, tam jsou ty masáže, tam nejde. To super, už šla. Ale tady je jídlo za rohem. Mám prostě jídlo zde. Tady je všechno sežrat. Neviděli, koho tady Jo, oni neví, koho tady pustili, vůbec jako neví. Dělej se na to. A to je super. To tady je všechno naše. A to jsou dortíky. Let's go. to řešení. Jak využít jako celého tady tohohle hotelu. My jsme si neměli kupovat tu vodu, my jsme si ji měli načepovat tady v tom drinking water. Kde si ty pet flašky načepovat. Ano, takže pro informaci našich diváků stále se nacházíme v salonku. Mám druhý chod. Ano, všichni už mají druhý chod. jsme druhý raid. On mezi tím doplnil zásoby, tady místní zřízené. Já zde jdu saknout Amarun. To nedělá. Protože Amarun. Ano, Amaru. Ano, devítý ananas na špejli. Já tady mám zásoby ovoce a sendviče. Tom degustuje Výborný ročník. A to vše v ceně našeho pokoje. Já bych chtěl našim divákům podotknout, že po druhém chodu došlo k diskuzi o tom, kdo z členů výpravy má větší prsa. Já si myslím, že jsem to, my zdraví si teda myslíme, že to je jeden z nás dvou, ale že to nejde jednoznačně určit. To... Kolik máme sebou podprsenek? To nakoupíme ten. Zatím žádnou, ale jdeme na Jdeme Nightmarket. dneska ještě na Night Market. Honzo, tvoje velikost tady nebude. Já předpokládám, že velikost podprsenek B110 se tady nebude prodávat. Ty jsi asumnul Bčka, jo? Já nejsem nikdy. Ano, bazén ve 20. patře je úplně prázdný a tím pádem k dispozici pro naše potřeby. Tam trochu chčí, ale to je v pohodě. Připravujeme se na průplav. Surfové prkno a David je surfař. Základ surfování je mít dobrou smysl pro rovnováhu. A dobré prkno. A dobré prkno. Všechno z toho máme. Všechno, no. Ano. Jsi připraven, Davide? Jsem připraven. Je to prkno odpravo. Chytej GoPro. Mám to hlavní sprchovou hladici. Ale že má hladic. Co to je hladice? Hladic.
Davide, řekni nám prostě, co je to hlavice. To je něco jako hlavice, ale když si jdeme, tak je to hlavice. To je něco jako hlavice, ale když si jdeme, tak je to hlavice. A počkej. Na. Já to nedám. Začíná do toho pršet. Když že jsme ve stejném. David Sim tam se vyvolal, že? Ano, David Sim tam se vyvolal. Děkujeme, Davide, za takové solidní den. To tam boli. Teďka já jsem doslova na půl cesty mezi teplým a studeným bazénem. Máme jít pryč. Ale nás vykázali. Ale já jsem stále já si to tady můžu dát. Styl 2. Velmi špatné. Hodně. Prší celkem hodně. To jsem nečekal, to docela bolí. To bolí ten déšť. Takže nacházíme se na ulici v Bangkoku. To nemůže být záznam. No může. Tady jsou nějací blbečci v autech, smrdí tady jak svině. Oh shit, to mě přejede. Ne. To bude zastavu. No oni tady stojí ti debílci. A Honza se rozhodl, že bude zkoušet, jestli je opravdu v Thajsku zakázaná pornografie na internetu. Takže testuje, jestli jde otevřít Pornhub. Honzo, jak dopadlo testování? Jo, nejde to, já už jsem to zkoušel. To zkoušel? Tohle nebudu komentovat. A já jsem s ním zrovna na pokoji, sakra. Teďka se mi to test... Tinder a Pornhub jsou dvě věci, které chceš v Thajsku zkusit otevřít. Já nevím, já už teďka nebudu chtít do sprchy. Tady jde o ten experience. Honzo, můžu se jít sprchovat k vám? Do naší sprchy taky nechceš. Jsme zatím nepoužili, my jsme s Davidem byli ve vaně. No to je v pohodě, já chci on do sprchy. Tady si prohlédněte dva turisty, kteří se snaží v tropickém Bangkoku koupit mikinu. My potřebujeme blownout 650 bachtů. To je dobrá investice. Ano. Já myslím, že je strašně dobrý nápad nakupovat hoodies během tropického období v tropickém státě. Tady je pořád tropické období. Už jdeme do geta. Místní Boris řekl, že má hoodies a už nás vede asi 5 minut. Jo, tak to je, kamo, já chci tady, pozor, tady je Combat Aircraft. A tady je Combat Aircraft, pozor. Honzo, tady to smrdí ještě víc než normálně. Tento shop prodává semínka a jiné věci. Jsme tady kvůli semínek. On zase chce koupit okurku. On zase chce koupit okurku, jo? Ten prej tady je hovno. You see, management is in there. Danger, please do not open the door. Do not let the management out. The management is contained in this compartment. But if you let them out, we are all fucked. No, takže nacházíme se před naším hotelem. Dobré ráno. Byli jsme se podívat do salonku, již po druhé, abychom získali snídaní zdarma. A vlastně dopadlo to tak, že jsme přišli do salonku, kde nikdo nehlídal vstup, což nám přišlo podezřelé, ale záhy jsme zjistili, proč nikdo nehlídal vstup, protože salonek neobsahoval žádné jídlo a kávovar byl vypnutý. Ano, jídlo se teprve chystalo. Jdeme, rovně. Přejít? Ne. Jdeme. Bude tam přechod? Jo. Ví kam jde. Tak jo. A v salonku nebylo žádné jídlo, takže jsme museli tento plán opustit a vyrážíme na letiště. Hladový. Tady je spodní vlak, ten vede slamem, tak tím se na letiště nejezdí. Jdeme nahoru. No výborně, už máme lístky. A víš, Davide, my máme zase modré. A vy máte ty si... Proč mám černý? Protože jsi neumýval mističky. Fakt.
je tady. Výborně. ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางเป็นรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานี Kluci si nemůžu dát ve vlaku Red Bull, protože je tady napsané, že nemáš pít Red Bull, když jsi ve vlaku. To je smutné. Je to Dnešek smutné. je plný zklamání. Tady. Honzo, on je na prvním místě, tam jde lehko přehlednout. Train to Suvarnabhumi Airport. Tady je cestovní čank otevřen. Který už s náma cestuje celou cestu od Cesty. Chiang Mai. Je to Chang ze Chiang Mai? Je 8:16. Já si myslím, že Chang, který s náma cestuje z Chiang Mai. To je dobrý Chang. To je hodně dobrý Chang. To je v pohodě, Honzo, ty nemusíš řešit, že je 8:16 tajského času, když letíme do Česka. Takže je vlastně... Kde jsou je- 3 ráno, vlastně takže my Kde jsou vlastně, 3 ráno. my vlastně ještě jsme na včerejší party. Ano. Já bych ho nechal překolovat, až zmizí. Ten Chang je docela dost hnusný, kdybyste to chtěli vidět. Ono to cestování v tom totálně vyhřátém autě asi 2 týdny tomu moc neprospělo. Tak v pohodě. On právě dokvasil do krásy. Je to tak. No to Kerry nám to nenechá. Bezva. Takže tady jsme na letišti. Máme tajské Red Bully. Snídaně 2. Snídaně 2. Tady to vidíš, Rakušáci zase nic prostě nedokážou, jo. Jejich nejlepší motorky se vyrábí v Indii a Red Bull ukradli z Tajska. Doslova jediné, z čeho žijou, je, že prostě oškubávají české pojištěnce o jejich peníze. Krating dying. Ale u nás teprve čeká. Ty vole, to je lektor jak svině, to je intenzivní. Velmi intenzivní No reálně, evidentně, když vemeš Red Bull a uděláš ho tak, aby byl 2x intenzivnější, tak začne chutnat skoro jako Monster. Mačkáš mi hada debila. Che confusione sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano. Já už chci domů. Mě už to tady velmi sere. Měl právě zkontrolovat boarding pass, 2x mi pipnul červeně a chábr mě prostě pustil, víš jak? Víte, že právě stojíme řadu do Pekingu? Pravděpodobně. Ne. Já si dělám prdel. Já nechci do Pekingu, kámo, já jsem se teď vrátil z Bangkoku. Vrátili. Já nesnesu větší ghetto než je Paříž už. Já chci domů. No situace není růžová. V RegioJetu se zabalíš do Air France Dčky a objednáš si cheesecake. A bude dobře. Forte e stammi più vicino, se ci sto bene sarà perché ti amo. Io canto al ritmo del dolce tuo respiro, è primavera, sarà Já jsem unavený. Já jsem unavený pořád ještě víc. Já chci domů. Jsme na Moravské náměstí. Je 3/4 Honza si právě obléká teplákové kalhoty Adidas. Přes boty, Přes boty. protože si je nebudu sundávat. Protože boty mě oddělují od vnějšku, kde je zima. Situace se postupně zhoršuje. Vítah zasnul. To není v pohodě, on nejede. On je špatně zavřený. On je dobře zavřený. On je špatně Proč zavřený. nejede? Je špatně zavřený. Zavřel tady? Tak Vítah už jede. Vítah už jede? Vítah už jede. Zásadně pomalej než včera. Jo. Vlastně ještě než dneska. My jedeme fakt do nízkého patra, jakože. je 4., ne 74. No, ono nám chybí 70 pater. Tak se těším na to prudké zastavení. Ach jo. sarà perché ti amo, cerca del mondo, allora ci spostiamo.